Bina, to jsou tady záležitosti dvě, tak teď to bude prostě metry. Je fakt kilometr. No a já jsem měl, no to je to. No to je přesně ta stěna. A já jsem to, nebo jsem to úplná hechta, to je tu přepadlo na můj hechta. A koukal jsem, že tam je prostě tady dobré ten přepadlo.